Tak, zdravím. Nazdar koze vlastně. Neblbej, já jsem zase chvapu, ty vole, že stíhal ňomno. Jedeme za Stáňou, teda. Dnešní den se podařil, že konečně mám na to čas, ty vole. Díky bohu za ty dary, ty vole. Vůbec nevím, co mě čeká a co čeká vás, jo? Takže se v klidu usaď. Dej si, vole, limonádu. Nebo každý, jak chce. Tak, teď jen tak si dám vlak. A nechci, abyste to slyšeli. Tak, pokračujeme dál, není mi moc slyšet. Jsem malinko nervózní. Zajímalo by mě, kolik lidí teď je taky nervózních, jako, z toho. Že vůbec, absolutně nevím, co nás čeká, jako. Sedl jsem tady na vlak, jo, kdyby tam někdo psal do komentářů, že jdu vlakem, jo, tak to prostě nepíš, je to zbytečný. Jdu vlakem, jo, úplně jednoduchý. A, co to chtěl ještě říct? No, nic jiného jsem nečet, no, ale. Hele, bagr. Furt není vidět, kam, jako, takhle řeknu. Rozumnýmu člověku dojde, kam jedu, samozřejmě jedu za Stáňou, ale kde je, jo? Rozumnýmu člověku to dojde, tak prosím vás to taky nepište už, jo? To zbytečný, akorát si omačkáváš tu obrazovku zbytečně, bude. Pak ji budeš mít omačkanou, že to můžeš vyhodit. Nic, nevím, jestli mě slyšet, takže za chvilku se uvidíme. Nevím, jak dlouho mi to tyhle čeká cesta. To nepíšou, ale já se tady někoho zeptám. Takže jsem... Mějte, já se to udál, nebo mám to nechat puštěný? Ale tady bude hovno, to, za chvilku to přijde. Vůbec nevím, co sám nevím, takže jsem zvědavý. Takže zatím... one moment. No, pro tebe vteřina, pro mě zase, nevím, hodina, vůbec se znovu nevím. Tak, a jsme tady. Jsme tady... Tam jsme chtěli dojet. Jenomže mě nedošlo, vole, že jsem zase v prdeli, protože já vůbec nevím, vole, kam mám jít do prdele. Já se z toho posadu, vole. Tak teď to nevím. Jako jediné, co mě napadlo, co jsem zjistil, a je to z mý hlavy teda, jo. Že si koupím pivo. To je jako první, co mě napadlo, vole. To je všechno vlastně. A jsem v koncích, takže se tady budu muset někoho ptát, tudy do Baborova. Asi. Si budu myslet, že jsem fakt blázen taky, ty vole, z toho, no. Což vlastně jsem. Takže. Ty vole, nevím. Teď nevím, ty vole, co. Do prdele. Nejdem se někoho zeptat. Kamera bude... Zjistil jsem, že mám funkci, že můžu vypnout obrazovku a bude přesto natáčet. Ty vole, teď zase to mám toho druhýho. No do prdele, no tak nic. Tak nic. Prostě budete v kapse, no. Budete chvilku v kapse. Doufejme, že potkáme Stáňu. A já se jdu vrátit na nádraží a jdu si koupit pivo, nebo se z toho zblázním. A teď nevím, jestli... Jo, ještě abych dodal ke Stáně, nevím, jestli něco potřebuje, jestli chodí jako na jídlo, asi 100% tam dává jídlo, no to všechno zjistíme, jo, to se jich všechno zeptám. A jestli něco chce, tak to samozřejmě zajdu koupit. To jako, akorát mě teda mrzí, jsem zapomněl jsem ty čaje. A ještě co jsem neřekl, tak jsem, nikdo by mě neměl poznat. Jako, on mě ve stadě nikdo nepozná, že to je jedno. Ale mít na sobě jako mikinu, vole, ale šolí nějaký YouTube, vole, nebo psychopat bere si v prdeli, vole, to mi jasný. Takže takticky. Hele, já si jdu pro limonádu, samozřejmě pro pivo a za chvilku sleduji pokračování. No zdar, ty vole. Mají to tady pěkný. Hej, nevím, kam jsem se to dostal, jako jo. Teď jsem se prostě ptát. Jsem byl v krámě, vole. Tyhle, proč já to nenatáčím do prdla? Jsem byl v krámě a já ptal, že jak pivo, a mě řekli, že jsem na protialkoholní. No ty vole. Tak jsem řekl, že si mi tam můžou rovnou nechat asi, ty vole, rovnou, jako, no nic, no, samozřejmě prdel, že asi, já se poseru. Nic, jsme tady, Mehir, jdeme najít Stáňu. Pivo počká. Teď jako, teď jak to udělat, jo, než tam vlezu, tak já už ten nemůžu natáčet, jo. Takže jak to udělám, chci se mi ještě čůrat, takže se tu s vámi můžu čůrat ještě, já řeknu vám, co a jak bude úplně jasný. Budu schánět pivo, že jo, to je jasný. To už jako, to je velká neznámá, No, vyčurám se a zajímavá se tomu pivu musím tlemit, tyvo. Pane, tady alkohol nemáme, tady jste naproti alkoholní, tyvo. Říkám, tyvo, to je prdeli. Dobrý, hele, někdy se tady vyčurám a pokračujeme dál, doufám, že už bude stát, já vole, že ji najdu. A já se tomu musím potlemit, tyvo. Hoši, no nic, no. Takže... Vlastně teď se teprve usadit, kam se vzal, vychce tady, ty vole, a nikam zavzal, kšel.
pak za chvilku pokračování. Jela ty vole, si mi moc nikdo nevšiml, já budu dělat, že si jadou nějaký hry. Jo, se nedivu, ale tady bude blíkat vole. Prostě tak to je. Bohužel. Tak, jdeme do pavilonu, já už se směju všemu, tyhle. Jdeme do pavilonu 7A. No, to můžu prozradit. To je jediný, co vím. A jak to bude probíhat? To vůbec nevím. Potkal jsem tady paní, jo, potkal jsem tady pána, ten na to nekouká. Ten mi poradil, jak se sem vůbec dostat, ty vole, taky to není prdil. Je, tady nějaká cedule, vole, že jsem pod kamerama. Tak já budu dělat, že si hraju na mobilu. Jako, tady se napíšu něco, no, takhle něco napíšu. Prostor, závory. Aha, dobrý. Já jdu pěšky, vole. No, takže. Sedm, a ty vole. Kurde, to je aut. Ty vole, tady je aut, ty vole. A on to tady, ale tady prdnu, počkej, stejně. Já mi nemůžu vidět kamery teďka, vole. Tak. Počkej, já se půjdu tady. Ty vole. To jsme se zase vydali na výlet, co? Pavilon, jo, fakt, že pavilon. Dobrý, no. Takže pavilon 7A. Dece, Miška. Já jsem tady, rovně. Jo, jdem tam. Ty vole, to zase bude. To jsem zvědavý. Já jsem to sám zvědav. Ale občas to musím schodit, jo, protože ty vole. Tady vidím, jak koukají, že držím kameru, že? Jo, už nekoukají, dobrý. No to je pěkně, vole, bych jsem se užil, vole. Jak můžu rovnou zůstat vlastně. Na protialkoholní. Je dobrý, nemáte tady pivo, ne, my jsme na protialkoholní. No je pozor. No nic, no. Jsme tam mohli rovnou zít. Zdravý klid. Čekám, to pohledne. Nemůžu mít selfie tyč, vole, protože by to pojde pohledu. No, to můžu. Tak, jdeme do pavilonu. Pavilon. Já nenatáčím. Jsem opatrný. Je, vole. To je. Jsem se zratil malinko. Zdravý. Pavilon 7, už to mám. Je tady. Takže asi bude to muset vydržet, protože já musím přejít přes nějakou recepci, nebo já nevím, že jo. Tady co mi tam řeknou. Fo. Pavilon. Jo, prdele. Kurva. Fozil. Kurva, tady nepřeštu. Fozil. Fozil, to bude asi ono. A tam je co, tam nevidím. Nic jsem se. Tak tady nejdem, nejdem tady jeho blázná, když tak. Tak. Ty vole. Začíná to být jako zajímavý, vole, docela. Ale je pěkně, vole, fakt že jo, jako krásně toto. Akorát musím za chvilku dát ruku dolů, že někdo uvidíme z okna, už to vidím. Tak. Takže vás střím do kapsy, omlouvám se. Počkej, si schovám radši peněženku, vole. Člověk neví, jestli potká většího blázna, než jsem já, ty vole. To už by bylo jako, to už by tady nebyl vlastně. Parkoviště by, no já nemám auto tady. Jsem přes Mikulovic, vole. Ty cedule. Ty vole, tak tohle je velký. No je co? No tak už, teď už bohužel. Bude ticho, bohužel. Jen. To nějaká recepce tady je, nebo někde něco? Recepce? No, aby, já tady mám kamarádku. Kde má? Na 7A mě bylo řečeno do telefonu. 7A, tak ještě nahoru, po schodě, a tam zapojíte. Jo, tam, jo. Dobrý. Tady. Jo. A, jen. Já jenom jsem. Jenom jsem. Tak jo. Nahoru po schodě, a tam zapojíte. Jo, děkuju. Ty, no, myslím, že tady fakt nechají, ty vole, bude poprdě, ty vole. A je to YouTube, vole. Teď už fakt, ty vole. Zákaz, kouření zakázán. Ty vole, tak asi se do kapsy uši, vole, to můžeme asi nic dělat. Tak je rád, že máte tady ty záběry, aspoň.
Dělení 7A. Dobrý den. Já jsem tady za kamarádkou, už tady mluvím docela toho dlouho. Volal jsem sem, je na oddělení 7A, co mám říct? Jméno Stanislav. Aha. A vy jste s ní nějak příbuzný? No, já jsem jí tři roky jako docela hodně pomáhal. A... Jo, tak no, je na oddělení 3A teď, jo. Dělala tady asi nějaký nesmysl. To je dolečovací oddělení, ne, to je dolečovací oddělení. Jo, takhle, a pak je, jo. Je možnost tam zajít, pustí mě tam. Jestli má návštěvy povolení k kamarádu, nevím, která si měla nic společného, jo. Ale zavolávám, že tam teda jdete, že jste dobrý. Nějaký kamarád. A to půl zpátky teda, jo? Při A je oddělení o řadu níž, jo. Šikmo vpravo. To uvidím, tam jsou předůvat. Takhle šikmo vpravo, jo, když jo. Budete ven a šikmo vpravo o řadu níž. Dobře, tak tam však zavolejte, že tam. Já jim tam zavolám, nebojte se zavolat. Dobrý, děkuju moc. Hezký den. Já jsem čekal, ale stále nám přesně nuly, protože teď dělá bordel, tak je jasný. Ty vole, tady natáčet nechceš, ty vole. Tě čeká, vole, sam jiná zdraví, ty vole. A zase bocha. Tři A, dobrý den. Dobrý den. 3A, dobrý den. Dobrý den, 3A. 3A. Tady když půjdete do závu, tak je ten filofer doleva, ulice pod náma. Tady rovně a doleva, jo? Doleva, no, pod náma. Dobrý, děkuju moc. Vole, tak tady natáčet, vole, to je zetrest, ty vole. Prdele. Žena, nevím, jestli bylo slyšet, jo, žena. Dolečujícím od... si má návštěvy vůbec. Ty vole, jestli jsem jdu na hovno. Tak jo. Čekaj, 3A vole, 3A vole. No to jsem z toho magor už tady, opravdu tady nic. Já tady zůstanu vole, já tady můžu zůstat vlastně, pohodně. Sednu na lavičku vole, hlír sleduji, majte tu pivo. Počkej, to je dáme v té budově zase. Ty vole. Tak jsem volá, až řeknu, že jsou na že je na 7A vole. Teď jedna zastříhá, vole, to je tady asi, tamhle ta budova sleduje, asi zase, vole, tamhle ta, nebo já nevím, vole, nevím. Čiže tady nikdo není, že můžu natáčet chvilku. Ty vole. Ale pán docela tušil, pán tušil. Protože tam jde volat, že? Že přijdu. Takže, nevím, uvidíme. Každopádně. Jsou bludiště tady, ty. Tyhle, co to je, kudy máme jít do prtěle, ty vole, počkej, 3A, kde to je, ty vole, je to tamhle ta budova, ty vole, nebo nakonec je to tady, vole. Ty vole, vidím 3A, hej, to dobrý, takže zase kapsa za chvilku, jo, ty vole, ty vole, jsem, ty vole, mi fakt mi tady nenechali, aby jsem si zase fakt bude magor, ty vole, chodím, ty vole, teď mě řeknu, že nemá návštěvy a máme postálně, jedu zpátky, tak chvilku kapsa, jo. Čekaj, tady asi ne, ne. Budu, o? Vole. Teď nevím. Návštěva. Jsem já. Návštěva. No, vidíš to. Teď nevím, co dělat. Třeba jsem zrovnila, ty vole. Sleduj to. Návštěva. Ty vole, to se lajku. Zas kapsa, jdu tam zazvonit. Já už jsem z toho, já jdu tady. Normálně fakt se z toho zblázním. Počkej, první patro. Já jsem při zemi, ty vole. Ne, počkej, kde mám být? Ačku. Dobrý, já jsem tady zazvonil asi na prd, já mám být asi v prvním patře. Já jdu na návštěvu, mám tady kamarádku. A koho? Stanislava. Tak to bude asi nahoře. To bude nahoře, jo? Jo.
začal být na mě nějaký agresivnější, ty vole. Počkej, tři já. Tady zvoní, ty vole. Sleduj ty dveře, to už je pora nebezpečně, vole. A zase zdejí kapci, ty vole. Cena je zjela, už je omlouvám se. A pokusím se dělat, no to nedělám. Až tady bez náně. Taky nekaždé uvidí. Já jdu na návštěvu, jestli tady stát, jestli můžu na návštěvu na chlubě. Cože? On tady byl za návštěvu na chlubě, jako oni ne. No, já tady byl chviličku jenom. Jo, dobře, tady jde volat. Co tam nové dostaneme, ty vole? Tohle, že to dá víc, než ty vole. Pak stane tady sama, ty vole. Ještě nic není bylo asi vysera, nebo. Jediné, ale retard, no tady. Tak ještě chvilku nosí to bude v kapse, ty vole, že tady chodí lidi. Já se teda omluvám, ale paní to má nějak zakázaný ještě teď, skoro se režim, jo? Jo, takže, takže nemůže přijímat. Nemůže, no. Tak... Já jsem právě volal, ona byla na 7A a mohla. Teď tady já nevím, vlastně ty 14 dní nebo tak já nevím, ale takhle paní to říkala, jo? Takže nemůže žádný dál. Já ještě vědět nemá. Tak se pak domluvte s paní doktorkou. Já se sem zavolám. Jo, dobře. Pozorujte jí, hodinu. Jo, dobře. Řekněte pod Aleše, na bude vědět. Jo, dobře. Já se. Zatím nás pak. Ty vole, tak já jdu se svolet takový kuc. Tak, je to vědět. To vyřešený, jestli. Půjdem studia. Končíme. A už tady budu na zářenice. Už se nemůžou vyhodit. Ty vole, tak tady půl dobu. No ale jako zase se nedivím, víš co, ono lepší, vole. Chtěl jsem jí prostě zdať, že se nechce, ale zatmá všechno. No nic, no. Tak bohu dík, bohužel, nevím, no. Jedeme domů. Jdeme zpátky do Pardubic. Jsme psali Aleš, že se s nimi se budou natáčet, takže to uvidíme v blízké době. Samozřejmě na psychopat Bejr. Nazdar.